Co, nebude tak přidat vajíčko? To rozhodně ne, kámo. Už na to musí místo 2 vln. Hodně slušná práce. Kámo, nejhorší je, že jsem to měl udělat já, tak snad to nebude na. Dala bych tam trošku rumu. Ano, okej. Já bych řekla trochu rumu. Ty! Ne, rum To ne. do prdele, kámo, rum, jdi do prdele. Ježíš, kapku to někdo Ne, jdi do nepohne. prdele. Takže ještě mouku? Na? Přijde někdo ten rum. Ten má sílu. Trošku, ale. Stačí? Jo, si. Přijde ten rum, kámo. Mně v tom zůstaly ruce! Ne! Hej, co to máslo? Kde je? Ty Dané, ona zapila to máslo v tom. Já ne? Kde? Už? Dej to už hlavně. Já potřebuji tu? Já nevím. Ty fotíš? Ne. Ještě jedno. Počkáme na to másto. Ale kde jsi? Jak s tím zamíchal v kartách. Au. Tak šup. Tak kde je to máslo? Snažím se, ono je to... Co děláš kozy země, kámo? Co? Na tom se zakládá tady celý Ale to je furt hrozně tuhý. To je rozmačkej. Oh, ty krávo. To je svět, a uvidím. Tamara. Já to nejsem. Mám těsto tak na 1000. Čeho? Lineckých koleček. Hele, tady je postup, jsme si přečetli. Aha, to si mi dáš.